Zdar, tady Duke, vítám vás u dalšího tutoriálu, tentokrát na hru Europa Universalis 4, nebo Horde, jak chcete. Nejdřív se tady podíváme do Options, a jediné, co tady prakticky chceme nastavit, je autosave do cloudu, jestli ho vyžadujete. Je to samozřejmě lepší, když potom smažete hru a nemáte nikde zálohované savey. Potom tady máme autosave interval, jestli to chceme ukládat ročně, měsíčně, za 5 let, nikdy. Máme ročně. A dál tady prakticky nic není, co by nás zajímalo. OK. Hodíme si single player. A jak vidíte, tahle hra se odehrává od roku 1444 po rok 1792. Respektive ještě trochu dál, abyste si mohli chvíli zahrát. I za tu poslední období. Tady máme teda historický starty, můžeme si vybrat tu období. Naše uložené hry. Vidíte teda, že nemám zase žádný DLCčka. Protože je nepovažuji za důležitý a hlavně většina DLCček měla negativní hodnocení. Což je taková klasika tady u toho. No. Protože čím víc DLCček, tím víc to rozbíjí hru. Jediný, co by se tak nějak hodilo, je ten Emperor, protože je tady zvýšený husický. Jsem chtěl říct efekt, ty vole, ale myslím jako. Je tady víc funkcí k husitům. Což mě ani moc nějak neafektovalo, protože když hrajete za Bohemiu, tak husitství tam normálně je. A je spíš spjatý prostě s protestantským náboženstvím. Takže máte normálně možnosti jako u protestantského náboženství a ještě trochu víc. Takže nevím. Asi tam nic úplně důležitého nebude. OK. Chtěl jsem se hodit trochu dál, abych vám vlastně ukázal všechny aspekty té hry. Jelikož, jak asi chápete, tak tady už se bude probírat i objevení Ameriky a vlastně budeme vysílat naše kolonisty, konkvistadory a všechny možný týpky, aby to tady objevili a kolonizovali. Zatím tady, jak vidíte, jsou jenom ty kmeny, protože v 92 je objevení Ameriky teprve. A teprve potom tam začnou ty velmoci posílat svoje kolonisty. Máme to tady odhalený, to je z toho důvodu, kdybyste chtěli za to hrát, za nějaký ty kmeny. Jinak, když hrajeme klasicky někoho v Evropě, tak vidíme Evropu. A tady to končí Islandem, tady už nic není. Respektive máte tam vlastně zahalenou mapu. Myslím, že tady vidíte jenom severní Afriku a tadyhle ten kus a kus Indie by tady měl být. A v podstatě je to jako, když byste dohrávali Crusader Kings 2. Takovouhle podobnou vizi máte. A já tady na neštěstí nemůžu hrát za Bohemii, abych vám ukázal úplně všechny aspekty hry. Protože samozřejmě nemáme přístup k moři. Ani v téhle době. Takže si asi vyberu Británii. Nebo Anglii. A samozřejmě tady máte zase jednotlivý ty typy vidění. Když bych to řekl opravdu debilně, protože si nespomenu na to slovo view. Pohledy. Nebo vzhledy. Vidíme tady terén, politický, obchod, náboženství, imperial, to je vlastně. To je svatá říše římská, že jo? Diplomacie. Tady máme Portugalsko jako našeho jediného spojence a s ostatníma moc diplomacii nevedeme, jak to koukám.
development, čili vývoj, jak jsou jednotlivý státy a jednotlivý ty zemičky v tom vyvinutý. Regiony a kultura. Tohle všechno tady hraje nějakou roli. Já mám nejradši ten political view, protože je to takový nejpřehlednější. Ale tadyhle jsou doporučený zase DLCčka. Tady vlevo máme ještě options. Nejsou tady tak rozsáhlý možnosti té hry jako třeba v Crusader Kings 2 nebo ve Stellarisu nebo vlastně ve všech Paradox hrách. Máme tady prakticky jenom obtížnost. Lucky Nations, což znamená vlastně takový, když máte historical, tak je to v podstatě nastavení historické hry. Ne úplně, ale pomáháte tomu docela dost, protože je tady takovej luck, čili štěstí, a to bude pomáhat historickým zemím, který historicky něco dokázali, že to opravdu můžou dokázat. Protože jak víte, tak v Paradox hrách hraje opravdu velkou roli to štěstí. Teda inkognita, to znamená ta země neprohledaná, neprozkoumaná země. Ale tohle je jenom v lobby. To by mělo asi fungovat i normálně jako ve hře. To je vlastně ta neodhalená země, že nebudete mít rovnou odhalený celý svět, ale bude to prostě historicky, že vy nevíte, kde je Amerika, že jo, v roce 1444. Dynamický jména provincií samozřejmě budou se zase měnit podle toho, kdo je ovládá. Ukázat měsíční příjem z daní, to si tady můžeme zobrazit jako externě. Samozřejmě tam máte ještě vidět příjem ve hře, i když to máte vypnutý tohleto. Zabarvovat vlastněný wastelandy, čili pustiny. Prostě tam budete mít barvu vašeho impéria nebo vaší země, abyste se v tom nemohli nějak plíst, aby to bylo přehlednější. Sice ve wastelandech nemůžete nic dělat, ale prostě budete vědět, že to patří vám. Exklávy používají regionální jména. Jo, jasně. Když Švédi budou ovládat Kongo, tak se to bude jmenovat Švédský Kongo a ne Švédsko. Zase, aby to bylo nějak rozlišený. No limits on idea groups, to vlastně znamená, jestli budete mít limitovaný takový idea groupy, jak bych to řekl česky. No to je jedno, prostě skupiny takových bonusů a máte tady bonusy v obchodu, náboženství a vojenství, myslím. No to se můžeme ještě kouknout samozřejmě. A tohle to v podstatě znamená, jestli to budete mít limitovaný nebo ne. Jestli budete moct zvolit jednu ideu vojenskou a potom hned další vojenskou, když se budete zaměřovat na vojenství. Když to bude limitovaný, tak můžete zvolit vojenskou, ale další vojenskou ne, můžete si zvolit třeba obchodní ideu a po ní zase vojenskou. Je to vlastně takhle omezený. Limit country forming. Jo. To je, že vlastně budete vytvářet ty obrovský impéria. Show start screen. To je samozřejmě ta úvodní obrazovka, jak máte třeba v Crusader Kings 2, kde vám to ukazuje, že jste křesťani,
Tady je to ještě rozdělený samozřejmě na katolíky, protestanty a tak. V pozdější fázi teda, až protestanti vzniknou, že jo? A protože to tady hraje nějakou roli, samozřejmě. A pak tady máme Game Options a to je prostě jenom nastavení té samotné hry, jako máte v menu. Tadyhle teda vidíme ty doporučené DLCčka, jsme Anglie, jsme katolíci, máme království a jsme západní. Technologie patříme pod západ. Jsme samostatný národ. Tadyhle náš král nemá teda moc zkušeností v něčem. Levely teda nemáme moc vysoký, to bude asi tím úplně počátkem. Pak tady máme nějaký specifický ide pro ten náš národ. Máme samozřejmě lepší námořnictvo, lepší podmínky pro námořnictvo, lepší armádu a lepší obchod. A pak ještě lepší dealování se separatismem. Když něco ovládneme, tak tam separatismus bude kratší dobu. Teda mnohem kratší dobu, o 5 let dokonce. Míň. Pak tady máme, jak je naše země velká. Jaký tady máme development, čili vývoj. A levely, nebo úrovně našich pevností. Pak tady máme zase diplomacii a máme spojence s Portugalskem, spojenectví. A brzo budeme asi ve válce s Francií, až se teda nějak sformuje a rozhodne se, že nás tady odsaď vykopé. A můžeme dát play. Zase tady máme normal mod, můžete si saveovat jak chcete, načítat si ty savey jak chcete a Iron Man mod. Máte jenom jeden save a máte vlastně unlocknutý achievementy. Na normál nedostáváte žádný achievementy. Tak, to je úplně všechno, co tady můžete nastavit. Mělo by to být nějak historický, takže ty, samozřejmě to není zaručený, jo. Jenom se ta hra bude snažit být nějak víc historická. Pak tady máme samozřejmě tu úvodní obrazovku, jak jsem říkal. Máme tady naší zemi, naše náboženství. Jsme katolíci na naštěstí teda. A naší vládu. A náš environment, to je takový jako okolí. To samozřejmě nemá nic společného s tím, že jo, s ekologií. Protože to tady vůbec neřešili, nevěděli, co to je. A tady je teda v Evropě je Holy Roman Empire, Svatá říše římská, což je vlastně asi taková největší hrozba tady pro nás. A německý impérie, jo. A je dominovaný Němcema samozřejmě. A nic dalšího důležitého tady není. OK. Než se pustíme do té hry, tak zase vysvětlím celý ten interface. Vpravo tady máme samozřejmě čas, můžeme zvyšovat, snižovat, stopnout, odstopnout. Máme tady datum, máme tady score, který máme, zatím nic. Můžeme se tady přepínat hudbu dokonce. Což je celkem zajímavý. I hlasitost si tady snižovat. Jo, jsme dokonce druhý na světě. To je zajímavý, když máme nulu a všichni mají nulu, že jsme druhý, proč nejsme první?
Achievementy nemůžeme, protože nemáme Iron Mod a Outliner, to je tadyhleto. Vám to vlastně ukazuje diplomacii, obchodníky, armády, námořnictva a vaše jednotlivé estaty. Což ještě řeknu, co to je. Jinak tady vpravo dole ještě můžeme vidět různé zprávy, když je třeba něco důležitého hodně. Tady si můžeme zase měnit ty filtry, jak vidíme naší zemi. Nechám politiku. A tady dole máme zase menu, žebříček, kde jsme. Historie, zatím se nic nestalo. Modifier nějaký. A tady máme zase, že můžeme najít něco. Nejsou tady teďka, myslím, že hledání postav. Už jsou tady jenom ty státy. A nebo provincie. A tady shortcuty. Samozřejmě zoom in, zoom out, můžete i myší, pochopitelně. Plus tady máme ještě největší říši, která okolo nás je, což je Holy Roman Empire. Ty nás teda úplně nenávidějí. A kdybychom teda byli Bohemia, tak bychom tadyhle z té tabule mohli odejít z Holy Roman Empire. Tady vidíme jejich fate, že to jsou katolíci a autorita imperiální. Plus tady máme Papal States. To nás nezajímá. Vlevo tady máme panel naší země. To vysvětlím potom později. Tadyhle Production Interface. Tahle ta tabulka vám vlastně docela dost zjednodušuje úplně všechno, co tady můžete dělat. Protože tady máte... Protože tady máte rekrutaci pozemních jednotek. A vlastně když si tady na to kliknete, tak můžete rekrutovat jednotku úplně všude, kde je to možný. A samozřejmě to můžete udělat i tím způsobem, že kliknete na ten specifický region a tady hodíte rekrut. Rekrutaci toho regimentu, který chcete. Zatím je to teda hodně early, takže mám jenom klasickou pěchotu a nějaký základní jezdectvo. Pak tady máme možnost najímání žoldáků a můžeme tady vytvořit nějaký template. Což vlastně můžete mixnout třeba pozemní pěchotu, tady dva regimenty, jeden regiment jezdectva a jeden regiment artilerie. My zatím artilerii teda máme loknutou, protože je moc brzo o to, aby jsme měli nějakou efektivní. Pak tady máme jo, celkovou cenu, kolik to bude stát na celkovou rekrutaci, kolik to bude stát na maintenance každý měsíc. Čili údržbu, kolik to bude chtít manpoweru, kolik to bude chtít teda jako lidí a jak dlouho to zhruba bude trvat, pak to ještě můžeme pojmenovat. To jsem zatím ještě nějak nevyužil, protože jsem neměl dostatek peněz a manpoweru, abych mohl něco takového udělat, takže jsem radši používal ty klasické templatey, co tady jsou. Pak tady máme námořní jednotky, můžeme tady stavět lodě, všude kde to teda jde, že jo, u pobřeží, pochopitelně. Make core, to tady zase, když něco nově dobijeme, tak z toho můžeme udělat core. A postupně se nám to bude přidávat k našemu impériu. A ta země, od které jsme to ukradli, už na to nebude mít takový nárok. Send missionary, tady můžeme poslat nějakého našeho náboženského fanatika, aby vlastně změnil tu víru na tu naší. Local autonomy,
můžeme zvyšovat autonomii jednotlivých regionů a tím si vlastně pomáháme, aby tam nebyl takovej nepokoj, aby tam nemohla vzniknout rebelie nebo něco takového. Ale zároveň nám to sbírá vlastně možnosti tam vybírat daně nebo tam brát manpower. Takže zjednodušeně máte tam míň peněz z toho regionu a míň vojáků. Tady můžeme změnit kulturu. Nejlepší samozřejmě je, když všichni mají naši kulturu. Máme tady ještě ale volbu, že tu kulturu můžeme pozvednout, nebo jakože můžeme ji tolerovat. A tím pádem vám to nedává žádný mínusy. Je to prostě jako kdybyste měli svoji kulturu. Ale pochopitelně máte omezený sloty pro ty tolerované kultury. A tím pádem je teda pořád nejlepší je všechny změnit na tu vaši kulturu. Budovy, tady zase máte takový rychlý meníčko. Nemáme samozřejmě prachy, některé budovy ani nemáme vyzkoumaný. Máme úplně začátek, že jo. Ale zase můžete kliknout a postavit to kdekoliv, kde je to možný. Stejně zase můžete kliknout jenom na ten region. Nějaký specifický, když chcete, a postavit tam ten hrad. Nebo cokoliv. Tady máme development. To je stupeň vývoje toho, nebo těch jednotlivých regionů. Můžeme na to používat ten power, aby jsme to okamžitě zvýšili. Tadyhle ty jednotlivý typy powerů. A prakticky budeme zase zvyšovat, kolik z toho budeme mít peněz, kolik z toho budeme mít vojáků a production. Cokoliv, co se tam produkuje, se bude produkovat rychlejš. A tadyhle ty states, nebo čili ty jednotlivý regiony, spíš než státy. Můžeme to tady opustit, můžeme je kórovat, aby se staly pevnou součástí našeho impéria. A to je vlastně všechno, co tady je. Pak tady máme Government Reforms, což nás hodí do tadyhle té hlavní tabulky. A máme tady Reform Pointy, je tady sbíráme. Což vám umožňuje sbírat takový, nebo volit si takový bonusy. Tím vlastně definujete ten váš stát, kam se bude ubírat. Jestli budete zvyšovat moc monarchii, moc té šlechty, anebo vlastně moc všeho možného. Tady máme třeba centralizovanou a necentralizovanou byrokracii. A to vám zvyšuje, že můžete mít plus dvě ty povolené kultury. A nebo autonomy change minus, jo. Bude to snižovat autonomii těch ostatních států. Tím vlastně, nebo ne států, těch zemí prostě. Takže se vám vlastně budou zvyšovat ty inkomy a vaše vlastní vláda se tam bude utvrzovat. Pak tady máme klasický treasury, to je náš wealth, čili naše prachy, kolik jich máme, kolik jich tady máme celkově za ten měsíc, jako kolik jsme vydali a přijali. Čili těch 72. Balance, to znamená, jestli proděláváme nebo jestli získáváme. A pak jsou tam samozřejmě v zelených číslech naše příjmy a v červených naše výdaje. Čili získáváme z daní, z produkce, z obchodu a naše výdaje jsou údržba jednotlivých regionů, protože tam máme nějaké budovy. Údržba armády, údržba námořnictva a údržba těch pevností. Pak tady máme manpower, což je naše lidská síla, lidský zdroje. Čili tadyhle v tom smyslu je to, kolik vojáků můžeme mít. Maximum máme 28 000,
každý měsíc nám přibyde 200 pade. Okamžitě můžeme využít 8000, aby jsme rekrutovali. Pak tam máme zase zdroje. Zase námořníci, ty potřebujeme na naše námořnictvo pochopitelně a funguje to vlastně stejně jako armáda. Stabilita. Stabilita vlastně afektuje tak nějak úplně všechno. Když máte negativní stabilitu, tak máte míň peněz ze všeho. Myslím, že tam můžete mít i unrest vyšší. A když máte zase pozitivní stabilitu, tak máte víc peněz ze všeho, všechno má vyšší produkci a všichni jsou prostě spokojení. Corruption. To zase afektuje to, kolik peněz vlastně ztrácíte na té korupci. Prestiž. To funguje, no, jako prestiž, že jo? Prostě nemá to nějaký takový zvláštní účinek, ale prostě to afektuje jenom ty okolní státy, který vám potom můžou nabídnout třeba sňatek, nebo alianci, nebo nějakou unii, když budete mít hodně vysokou prestiž. A nebo potom zase budou akceptovat víc ty vaše požadavky. Legitimacy, to je zase jak vás vidí váš lid a vlastně i diplomacii to ovlivňuje. Když máte nízkou legitimaci, čili legitimitu česky, tak vás potom váš samotný lid nesnáší, budete mít vyšší unrest, čili vyšší šance, že se někde zvedne nějaká rebelie. Nebudou vás mít rádi ani vaši sousedi, ani vaši vazalové. Power Projection, to vám tady vlastně zobrazuje, kolik získáváte jednotlivých tady powerů, tyhle ty tři věcičky. A my jsme v mínusu, protože nemáme rivaly. Tadyhle v té hře hodně musíte mít rivaly. Když žádný nemáte, tak je to spíš negativum než pozitivum. A tadyhle ty jednotlivý powery, tady máme administrativní power, diplomatický power a military power, čili vojenská síla. A tyhle ty tři věcičky mají spoustu využití. Prakticky cokoliv, co děláte, jedno z těch věcí na to využijete. Takže je fakt dobrý, když máte pozitivní income tohle toho. Pak tady máme samozřejmě ty naše agenty, máme tady merchanta, obchodníka. Ty můžeme posílat někam, aby tam obchodovali a zvyšovali příjem našeho národa. Což je samozřejmě asi nejdůležitější. Kolonisty. Ty potom můžou kolonizovat ten nový svět. Tadyhle to zase nevidíme, že jo? Protože to nemáme odhalený. Pak tady máme diplomaty. Ty můžou dělat ty různý diplomatický akce, třeba utužovat vztahy. Potřebujete aspoň jednoho volného diplomata, když chcete třeba vytvořit alianci nebo cokoliv prostě nabídnout. A pak tady máme toho našeho misionáře, který bude měnit to náboženství těch jednotlivých regionů. A pak tady samozřejmě ještě vidíme, jakou dobu máme Age of Discovery. Teprve se teda formujou ty národy jako takový. Pak tady máme Looming Disaster, to je nějaká speciální věc, co je jenom pro nás. Jo, bude tady nějaká katastrofa. Jo, válka růží.
Ve 48. Nemáme rivaly, takže... Takže si budeme muset nějaký rivaly zvolit. Nemáme tady advisory, čili naši poradci. Nefunguje to tady tak jako v Crusader Kings 2, že si zvolíte plný okno těch vašich rádců. Ale můžete mít tady tři. A hlavně to musíte zvolit opravdu opatrně, protože ty rádci jsou celkem dost drahý většinou. Když ho nemáte z nějakého eventu. A tadyhle jsou nějaký zase jejich problémy s Sucessionem. Čili převzetí té vlády potom, když umře panovník. A to nám tady ukazuje celý svět. Nebo celý známý svět. Tyhle ty notifikace tady máte furt a jedná se o všechny státy, které jsou okolo vás. Furt vás budou notifikovat na něco. Tady máme rebely, tak vám to řekneme, vle, nevím proč, ale prostě vám to řekneme, že vám to chceme říct třeba. Což třeba já tady můžu dostat notifikaci, že v Rusku je, že jo, to nějaká rebelie, i když mě to vůbec nezajímá. Takže z toho, že jo, když jsem byl zvyklý, že jsem dostával notifikace jenom co se děje v mém státě, tak jsem z toho byl nejdřív docela zmatený, že furt se mi tady děje nějaká rebelie a on to vlastně není u mě, ale u někoho, kdo je o půl planety dál. Ale. Teďka si otevřeme tadyhle tu country view a můžeme tady zase zobrazit úplně všechno. Máme tady náš court, což je náš dvůr, tady si můžeme zvolit i advisory. Ale jak vidíte, tadyhle stojí nejlevnější, stojí 1 gold měsíčně. Což je v této hře opravdu dost, i když teda máme příjem slušný. A máme tady zase diplomatickýho poradce. Tohle je administrativního poradce, diplomatického poradce a vojenského poradce. Tadyhle máme náš government. Tady vidíme ty kultury hlavně. A nějaký modifikace našeho státu. Nic speciálního tady nemáme. Uznáváme teda Normany a Gascony, nebo Gasconce, by to mělo být asi. A ostatní národy nemůžeme, protože nemají dostatečný development. Musí vyrůst na nějakou požadovanou úroveň, aby jsme tam mohli dát promote culture. Jenomže my ani víc kultur mít nemůžeme, protože máme jen maximum 2. A můžete si to tady zvyšovat nějakýma speciálníma eventama. A nebo upgradeama. Diplomacie, to mi tady vždycky zobrazuje nějaký cizí stát. Takže já vždycky musím kliknout na ten svůj, abych tady viděl svoji diplomacii. Což mě trochu štve, když se do toho potřebuji rychle dostat a mám tam nakliknutý třeba nějaký, já nevím, Španělsko. A máme tady vlastně preview našeho státu. Jsme zase království, tady všechno vidíme, že jsme západní, máme feudalismus. Tady vidíme naše kultury, promoutovaný teda. A když to tam podržíme, tak by tam měly být i ty ostatní. Jo, teď. Jo, takhle. Jo, kultury v britské skupině, no. Takhle. Ne, ty kultury, co tady máme v našem impériu. Stabilita, administrativní úroveň, nemáme žádné aktivní politiky, prestiž, diplomatický level. Oh.
Jo, nějaký defense. Ne, to je spy network. Jo. Jasně, naši špioni mají 100% efficiency. Jsou efektivní na 100%. Nemáme zatím žádnou ideu. Vojenský level L3. Jo, žádný revanchismus. Nikdo se nám nemstí. Žádný skóre a žádnou korupci. Tady je maximální, nebo totální počet našich vojáků. Máme 28 tisíc, 32 lodí a 8 tisíc rezerv. 8 tisíc vojáků v rezervě. Nebo manpowerů teda. To vlastně nejsou vycvičení vojáci. Tady vidíme. 8K. Tak. Pak tady máme ještě Diplomatic Relations, což jsou naše diplomatické vztahy, taky máme nějaký omezený počet. A máme jenom alianci s Portugalskem. Tady se zobrazuje třeba, když zvyšujete váš relation, váš vztah s nějakou zemí, tak se to počítá jako vztah. Je tam vlastně vyslaný diplomat. Jo, reputaci máme plus 1. A zlepšený vztahy nám afektuje naše prestiž, která je taky docela vysoká. Náš vládce, náš král samotný teda nemá žádný bonusový skilly. Máme tady list našich nepřátel, máme Dánsko, Skotsko, Burgundsko a Francii. A dáme si tady rivaly. Můžeme si dát Skotsko, proč ne? Francii, pochopitelně. Tady vidíte, že to afektuje třeba prestiž, kterou dostanete, když je porazíte v nějaký válce, nebo váš spy network. Čili síť těch špehů se tam tvoří rychleji. A jako posledního si můžeme dát třeba no, třeba Burgundy. A ty za chvíli asi nebudou existovat. Jo, oni jsou takhle roztroušený. Zajímavé. OK. Pak tady můžeme teda dělat jednotlivý diplomatický akce, když klikneme na nějakou zemi. Třeba Orleans. Můžeme vyhlásit válku, když máme... Proč máme čekat do... prosince, no to je jedno. Prostě když máme nějaký casus belli, tak můžeme vyhlásit válku. Můžeme požádat o alianci, nebo koalici proti někomu. Když je někdo extrémně nebezpečný influence. Jsme ve válce, takže můžeme nabídnout mír. Počkej, nejsme ve válce, ne? Jo, jasně. Nejsou s náma ve válce. No, takhle. Jsem se divil, že tady není víc možností, ale... to je asi nějak specificky, že my jsme s nima asi byli ve válce teďka nedávno, takže... a můžeme jim nabídnout vazalizaci, můžeme je garantovat. Klasicky, prostě když na někdo zaútočí, tak vy se uvážete k tomu, že je budete bránit. Garantujete jejich nezávislost. Pošleme jim varování, že se nám nelíbí, co dělají. Zlepšit ty diplomatické vztahy, poslat urážku. Královskou svatbu nabídnout. Jo, anebo jim převzat trůn. Taky zajímavé, můžeme to udělat tady. Jo, takhle nemáme stejnou dynastii. No, jasný.
Jo, a můžeme přebrat jejich trůn jenom pokud máme s nima svatbu. Tajný akce, můžeme tam vytvořit spy network. A to potřebuje diplomata, to je zajímavé. Fabricate claim, samozřejmě klasicky, můžeme si teda dělat claimy. Že prostě, jako v Crusader Kings řeknete, tohle je moje. A buď mi to dej, nebo já si to vezmu. Prostě je to z nějakého důvodu moje. Podporovat rebely. Tady zase jsou discontent. Tohle myslím, že afektuje právě ty... Ne, normálně populaci. Populace bude nespokojená s tím vládcem, protože rozšíříte nějaký drby, že? Někoho třeba upálil ve Storole, jako to dělám já v Idoru. Infiltrate, administration, aha, jo, tohle zvedne teda jenom tu mlhu, kterou byste třeba měli nad tím, nad tou zemí, no. Že budete vědět, co kde je, kde mají armády, kde mají něco vystavěného a tak. Aniž byste tam museli mít svoje jednotky, přímo svoji armádu. Ekonomický akce. Můžeme jim dát kurva. Můžeme jim dát embargo. Čili zakážeme vývoz a dovoz. Send gift, pošleme jim nějaký dárek. Nabídneme jim půjčku. Give subsidies. Jo, jasně, to jim budeme dávat prachy v nějakém intervalu. Prodat jim provincii můžeme. Kdyby to teda nebyly naši rivalové. A tadyhle jsou access actions. Můžeme je požádat o vojenský přístup, nabídnout jim vojenský přístup. A nebo tadyhle toho si týpka námořnictva můžeme jim poskytnout bezpečný přístup do našich přístavů. A nebo to samozřejmě o nich požadovat. Pak tady samozřejmě vidíme jejich samotný diplomatický vztahy, že jsou nepřátelé s náma, rivalové s náma, nejsou s náma teda momentálně ve válce, můžete tady být něčí nepřítel a nemusíte být s ním nutně ve válce. Má vazala. Jo, jasně, má proti nám casus belli. Na nějakým Isles. Isles. Asi tohle ne, jo, je to ono. Teď jsem si všiml, že tady zase vyslovuju casus bellis, díky Fire. Independence guaranteed by France. Oni jsou garantovaní Francii, jo. No tak to je jo, tak proto s nimi jsou furt ve válce Angličani, no, to je jasný, no. A má nějak odůvodněný nebo podmíněný spíš přístup na Isles. A proč, že jim dávám? Tak to je moje, ne? Se Skotskem? Je takhle. Oni mají ještě území tady. Tak to jo. OK, pak tady máme ještě zobrazený, když teda klikneme na nás, tak naše sousedy, jaký s nima máme vztahy. Zase to první okno je, jaký vztah mají oni s náma. Jako jak nás oni vidějí a jak vidíme my je to druhý okno. Tohle je zajímavé, že a jsou schopní nám nějak věřit, ale mají minus 131. Okay. Pak tady máme naše nepřátelé, naše kamarády.
ostatní lidský hráče, a tady to můžeme vyčistit ten filtr a ukazuje nám to všechny. Ekonomie. Tady si zobrazujeme zase, co, z čeho všeho dostáváme prachy, kam všude je musíme dávat. Tady máme třeba maintenance různý. Kolik peněz dáváme na potírání korupce. Čím víc, tím to bude efektivnější. Zatím nemáme žádnou korupci, takže nemusíme dávat žádný prachy. Armádu, samozřejmě můžeme jim snížit maintenance na vajemům, ale bude to mít nějaký negativní efekty na morálku. Takže to dáme na max. A podobně to funguje tady zase. Ty vole. Tady power minus 75% a repair speed minus 100%. Tak. To si ty tři coiny třeba vemte radši. Pak tady máme teda ještě inflaci, kterou můžete různě korigovat, když do toho budete házet power. Můžeme vzít teda vortexes, poplatky na daně. Teda ne poplatky na daně, ty vole. Daně z války. Nebo poplatky z války. Tady snížit inflaci za 75 administrative pointů, jak jsem teda říkal, že se to tady využíváte poměrně často a skoro na všechno. Jo. A můžeme vyhlásit bankrot. Bankrot. Český bankrot. Ale my nemáme žádný ty, jo. Nemáme žádný půjčky, takže to dělat nemusíme. Tady si můžeme vzít půjčku. Jo. A tadyhle zaplatit tu půjčku a zaplatit více půjček, protože si můžeme půjčit několikrát, aby jsme se zbankrotovali na celý život. Nebo zadlužili na celý život. Tady je obchod. Tady vidíme, že máme merkantilismus. Převážně teda. Zvyšuje nám to nějaký trade power a efektivnost embarga. Tady máme teda 50% našeho příjmu přišlo z obchodu. Což je docela drsný, takhle být závislý na obchodu. A potom teda můžeme posílat naše obchodníky. My jsme zcela závislí na obchodu a máme dva obchodníky, což je taky docela funny. A můžeme je samozřejmě měnit podle toho, jak bude výhodná ta lokace, kde oni jsou poslaní. Oni tady teda transferujou trade power a ještě můžete mít možnost, že tam přímo budou vybírat peníze, nebo že tam budou obchodovat. Pak teda si můžete udělat i trade jako obchodní nepřátelé. Svýma rozhodnutíma. Když vám třeba váš obchodník nabídne, že tam ten obchod prostě může přebrat. Tak to samozřejmě naštve tu zemi, ve který obchoduje. Ale vy budete mít daleko vyšší příjmy, protože jste to tam ovládli. Embarga žádný nemáme, na nás taky žádný nejsou. A nikdo nám netransferuje obchodní moc. Technologie. Jo, jasně. Jsem to řekl úplně blbě na začátku. Máme administrativní technologii, diplomatickou technologii a vojenskou technologii. A tohle tam vlastně můžete odemykat a tím pádem teda postupujete v tom pomyslném výzkumu.
Jako když zvyšujete výzkum v Crusader Kings 2, zase přirovnání. Akorát, že tady to nevyzkoumává váš spy a ty jednotlivý týpci, třeba váš maršál a tak, ale zvyšujete si to tady tou administrativní, diplomatickou a vojenskou silou. Tadyhle vidíme třeba, že potřebujeme 598 administrativní a my máme 42. Takže to budeme mít až roku 1460, což je docela desivo. A nic dřív. A to mám vlastně odemyká nový budovy, nový postupy, tadyhle to zvyšuje třeba vchod. A tady to zvyšuje morálku. Samozřejmě potom to zvyšuje další a další věci, jak tím postupujete. Ideas. To jsou takový special věci. Máme tady vlastně, budeme získávat bonusy podle toho, jak budeme získávat ty různé ideje. Tak když na to kliknu, tak my potřebujeme vlastně pátou úroveň. You have level 3 and need 5. Jo, jasně, máme administrativu na trojce a potřebujeme pětku. Takže v podstatě ta administrativa je úplně nejdůležitější, když bychom to řekli takhle. Pro mě je teda osobně nejdůležitější vojenství, jo. Pak se nám tady budou odemykat ty různý bonusy, teda potřebujeme tři další idei, aby jsme unlockli národní ideu. Royal Navy. A tadyhle máte zase administrativní, diplomatický a vojenský. Jelikož já to mám teďka loknutý, myslím, tak já nemůžu dát jednu vojenskou a po ní hned další vojenskou. Že bych si dal třeba quantity ideas a chtěl bych si dát silnější námořnictvo. To už bych nemohl udělat. Musel bych si to zase proložit nějakou diplomatickou třeba. Potom bych nemohl dát další diplomatickou, musel bych dát zase vojenskou nebo administrativní. Administrativní, ano. A takhle prostě dál. No. A tadyhle máte tunu prostě bonusů, ale nejhorší na tom je, že si to musíte hodně pečlivě vybírat. Co je pro vás momentálně nejdůležitější? A hlavně byste si asi měli ze začátku zvolit, co vlastně nepotřebujete vůbec. Protože tady máte omezený počet těch slotů. Vlastně jak je to teďka limitovaný, tak myslím, že můžu mít jenom 3 administrativní, 3 diplomatický a 3 militární. Asi takhle by to mělo nějak být. Takže já si můžu vybrat třeba, já nevím, innovativ, expansion a administrativ. A potom si nemůžu zvyšovat svoje náboženství a ekonomiku. Což, kdybych si to takhle vybral jako zbrklé, tak by to zase nebylo úplně příliš výhodný pro mě. Ale jdeme dál missions. Tady máme mise specificky pro náš stát. Za Bohemiu tady máme třeba husity, že jo. Když splníme něco, co tam bylo, tady když najdeme na ten otazník. Potřebujeme 60% manpoweru. A velikost armády je aspoň 100% od limitu, takže potřebujeme úplně namaxovat naší armádu. A tadyhle to je specificky teda pro váš stát, tadyhle nalevo. A myslím, že i... Jo, a ještě tadyhle to. Tady zase za Bohemiu jsem měl vlevo ty husity a tady vpravo jsem měl něco obecného, ale myslím... A tadyhle to je teda úplně pro všechny. Jo, potřebujeme dvě země, které s náma budou mít alianci a... aspoň 150 opinion, čili nás budou... mít v plusu 150, budou nás úplně milovat.
A dostaneme za to Diplomatic Reputation plus 1 zvýšenou diplomatickou reputaci. O, a tady dostaneme dokonce claimy. Když to dokončíme, nice. Tadyhle musíme zvýšit income, dostaneme za to construction cost a construction time. Čili stavba bude levnější a údržba bude levnější. Tak tady máme. Cože? To jako vážně? Tenhle event po mně požaduje, abych prohrál válku s Francií, děláte si ze mě prdel? A co když ji vyhraju? No to je jedno. Pak tady máme různý decisions. Zatím tady nic nemáme, můžeme to odemykat právě těma idea groupama. Jsou zase nějaký bonusy. Jinak tady máme ještě ty speciální volby. Sformovat britský národ. Jo, administrativu nemám na desítce. A nemám Lothian a Aberdeen. Jo, dostanu prestiž, budou se snižovat autonomie, ale dostanu národní nepokoje plus jedna. Což... Já teďka nevím, jak na tom jsme teda, jestli by nám to nějak zásadně vadilo. Jo, takhle, my si můžeme zvolit, jestli sformujeme takhle, anebo diplomaticky. Jo, buď můžeme dobít Scotland, nebo ho získat sňatkem, nebo jako zdědit ho. Což úplně nevím, jak bych udělal, když oni mi ho asi dobrovolně nedají. Pak tady máme samozřejmě okno stability a expanzionismu. Za chvíli budeme mít tadyhle disaster, War of the Roses, válku růží. Což je válka mezi Lancasterem a Yorkem, že jo? Proč je tam ten třetí, to mi úplně nějak nedochází, ale... Třeba ho vyřídili hned na začátku, takže není tak důležitý. War Exhaustion, jak je naše země vyřízená z války, můžeme to zase redusovat. Tím válečným powerem, myslím. Občanskou válku nemáme, anglická občanská válka taky zatím nemáme a Peasants War zatím taky nemáme, což jsou vlastně ty katastrofy, co se tady můžou dít, jako úplně nejhorší. Stabilita, tady nám to zase ukazuje, co nám tu všechno zvyšuje. My máme teďka stabilitu na nule, takže je to úplně jako negativní, nebo ne negativní, je to úplně... Prostě není to negativní ani pozitivní, je to equilibrium v rovnováze. A naše kapacita vládnutí, kolik provincií vlastně můžeme ustát, aby to bylo nějak efektivní. Jo, tadyhle se zobrazují nějaký bonusy k administrativě, my žádný nemáme. Takže nemáme zvýšenou ani sníženou vlastně efektivnost. A nemáme overextension, nemáme toho prostě víc, kolik můžeme ovládnout. Nebo efektivně zvládat prostě. Státy a teritoria, 15 států a žádný teritoria. To jsou ty kolonie, tuším. A unrest tady nevypadá, že... Byl na nějaký vysoký úrovni. Rebelové a možný rebelové taky nic. Tady je
naše náboženství. Máme teda katolický náboženství, máme toleranci samozřejmě velice zvýšenou k nám samotným, ke katolíkům. Heretics, tady vidíme, že jsou tady husiti, ortodoxní a koptské křesťanství. A proti nim teda toleranci takovou zase nemáme. Je zajímavý, že máme stejnou netoleranci vůči heretikům našeho náboženství a islámu, což je zvláštní. Jo, jasně, heathens, to jsou prostě... Jako všichni známe to heretik, že jo, ale heathens je prostě něco jiného trochu. To je ještě horší než heretik, když bych to tak vzal. No, podle toho, jak to berete, no. Potom si můžeme dát takový bonus Defender of Fate, což nám dává nějaký bonusy, ale stojí to myslím, že 500. Jo, 500 je tady napsaná. Kurja. Jo, máme tady kardinály. Nějaký influence, nějaká prostě, nějaký prostě vliv toho státu, jo, reforma toho náboženského státu v Římě, myslím, že ne. Je teďka v Římě, já nevím. Touha po nějaký reformě a odolnost vůči reformám. Jo, to se vztahuje k našemu národu, ne k tomu náboženství celkově. Což by tady taky mohlo někoho zmátnout. Jo, jasně. Máme 100% náboženskou unitu, nebo sjednocení, protože všude jsou všichni katolíci. A missionary strength plus 2, což celkem vyhovuje, že budou efektivnější prostě. Naše armáda, tady když si překliknete, tak můžete zvolit něco jiného. Podle toho, jaký styl boje vám prostě vyhovuje, tady to je teda slabší, no, i když. Mají šokový útok. Tohle se vlastně vztahuje na různý fáze toho boje. A každá jednotka to tady má trochu jinak. Některý jsou lepší pro útok, některý jsou lepší pro obranu. A jestli chcete nějaký takový metagaming, tak byste si mohli takhle nějak vytvořit tu ideální jednotku. A tady máme kavalérii. Zase mají jiný statistiky. Pro obranu a pro útok. Artillerii zatím nemáme. Houfnici odemkneme v Military Technology 7. Což je ještě hodně daleko. Máme trojku. No. Pak tady máme teda naše naval units. Tadyhle jsou různý specifikace o naší armádě jako celkově. Nějaká tradice, takže máme zvýšenou morálku. A co je tady důležitý? Morálka, samozřejmě. Disciplína. A tadyhle hlavně teda používám, kolik maximum jednotek můžete mít. Čili si ještě můžu nějaký vycraftit. A kolik fortů, čili pevností. A samozřejmě naval force ještě. Kolik lodí. Pak si tady můžeme najímat svoje generály. Za 50 vlastně na to ještě ani nemám. Naše conquistadory. Ještě nemáme ten quest.
admirály, explorery, což jsou ty průzkumníci, který vám můžou odhalit tadyhle to prázdné místo. Náš military command předáme vlastně našemu vládci a nebo našemu potomstvu. Máme tady Talbota. Nice. Schválně, jestli je to ten samý, kterýho jsem úplně zbožňoval v tom John of Arc. Jo, a subjekty zatím nemáme, to jsou vlastně naši vazalové. Je docela vtipný, že i Bohemia má nějaký vazaly, takže na té Bohemii bych vám to ukázal, ale zase bych vám neukázal něco s tradem a s loděma. A tady jsou naše estaty. Můžeme prodat nějaký naše země a tím vlastně zvýšit moc těch jednotlivých estateů. Máme tady teda nobilitu, čili šlechtu, potom tady máme clergy, což je církev. Tadyhle jsou burgers, což jsou v podstatě takový obchodníci nebo měšťanstvo, jak byste to mohli taky vzít. A tadyhle jsme my. A pořád musíme maintainovat, čili udržovat takovou rovnováhu. Nejlépe bychom teda měli být ve vyšší pozici, než jsou ty ostatní. Jo? Teďka teda momentálně máme tu šlechtu na vyšší pozici, než jsme my, což není úplně ideální. V tom případě bychom se teda měli starat o to, aby ta šlechta byla loajální. Takhle, když prodáme nějaké naše země, tak dostaneme docela dost zlata, ale ztratíme vlastně kontrolu. Dokonce o 10%, a my máme tady kontrolu ve 30%, takže to není úplně ideální to udělat teďka. A nebo jim můžeme zase sebrat zemi. Což nám zvýší kontrolu o 5% a všechny to nasede, takže to asi není úplně ideální. Pak tady máme teda různou loajalitu. To samozřejmě ovlivňuje to, jestli proti vám vytáhnou, jestli tady bude nějaká rebelie. A kolik z nich dostáváte. Třeba tady prestiže. Jo, a influence. Jaký mají vliv? A tady tax modifier. Dostáváte z nich o 5% teda víc. Nebo díky nim dostáváte o 5% víc daní. Nobility. Šlechta tady ovlivňuje zase manpower recovery. Čili dodávají vám posily. A obchodníci nebo měšťáci vám ovlivňujou obchod. Tady vidíme, že je equilibrium nižší, než je ta současná loyalita. Což je vlastně taková hranice, pod kterou když půjdete, tak se budou dít problémy. A můžeme jim tady dát nějaký privilegia, který budou zvyšovat loajalitu, budou jim dávat víc moci ve většině případech. A nebo zase budou snižovat loajalitu a budou jim ubírat moc. To je podle vaší momentální situace, já jsem se zatím v tom moc nehrabal. Spíš je to taková věc achievementů. Protože pro mě zatím není úplně ideální jim dávat víc moci nebo je víc štvát. OK. Tohle by bylo teda asi tak všechno, co jsem chtěl k tomu interfejsu. Zase to trvalo hodinu, ty vole. A ty bychom mohli dát chvíli hru. Teď se tady začnou dít spoustu věcí, jakože jo. Kasus Belli
A Kingdom of Italy and the Empire. Jo. Italie tady vlastně zápasí s Holy Roman Empirem. A teďka můžu vzít tu svoji armádu. Dáte takhle k sobě. Tak samozřejmě ten development taky jako afektuje, že jo, kolik vojáků můžete mít v té lokaci, nebo okolo té lokace. Jako je ten attrition v Crusader Kings 2, když je prostě nějaká nevyvinutá země a vy tam máte 30 000 vojáků, tak oni vám tam začnou chcípat. No a co je? Leinster, a ty jsi kdo? Jsi takovej... Ne. Nebudu brát alianci od někoho, kdo je pod útokem. Což Magor? Ještě když tady má jednu zemičku. Takhle je zase mergeneme, můžeme je zase... Tadyhle v tom military view. Co je? Tyrone. Jsi někde, jo. Jim budou všichni Irčani nabízet alianci. Ale ty nejseš Irčan, ty seš... No. Hodláš teďka s něčím válčit? Vy tady máte vlastně ten Aragorn, že jo? Aragorna. Jo, já jsem si tady teďka vlastně všechno pootevíral, takže si to musím pozavírat. A... Co je? Já jsem to cancelnul. No, tak mi to zvolilo za mě, no. Whatever. Mohl jsem mít alianci se Španělama. A nebo jim to vlastně ještě můžu... Můžu jim to nabídnout. Tak jo, proč ne? Budeme v alianci. Francie je teďka tady roztroušená docela. My tady co nevidět budeme muset bojovat s Francií. Ale zároveň tady budeme mít občanskou válku. Takže to nebude úplně nejjednodušší. Řekněme. Takže tadyhle v tom military view můžeme zase zvolit našeho generála. Pokud ho teda máme, takže on nám bude dávat nějaký bonusy. A nebo ho můžeme rekrutovat za těch 50, což tady ani nemám. Vidíme tady, kolik tady máme infanterie, pěšáků, kolik máme kavalerie. Ale nesmíme mít přes 50% kavalerie, protože potom nám to bude dávat nějaký mínusy, nějaký penalty. A artilerie se to netýká, pokud vím. Což je zajímavý, protože bych ty negativa spíš dal na tu artilerii, než na tu kavalerii, protože logicky, že jo, se s tím musíte tahat. Ale whatever. Jo, looting, nebudeme krást z Londýna. Hot level a attrition. Tady to je vlastně, že vám začnou chcípat vojáci. Jo, máme 25 a Londýn dokáže uníst 32, no 33 skoro. Takže to je ještě cajk. To je vlastně ten supply limit. Tady afektuje ten development a všechno možný. Taky tady můžeme rozdělit. Můžeme je detačnout ze siege, čili z obléhání, když teda něco obléhají. Aby jsme potom mohli třeba oddělit armádu, jednu bychom tam nechali, aby to obléhala, když už nebudeme potřebovat takovou, a tu druhou z toho detečneme a budeme s ní chodit tady potom. A teď tu transport, tadyhle máme lodě v přístavu, takže je můžeme dát, no, připojit je k těm lodím,
Nefunguje to tady tak, že oni tam hned naskočej, ale naskočej tam v tu chvíli, kdy s tím vyplujete. Což vás taky může mást. A předělat je do templateu. My template nemáme, takže to nemůžeme dělat. Pak tady máme, že můžeme povolit přátelským armádám, aby se k téhle armádě připojili. Respektive připojili se k ním v boji, že jo? Oni můžou být na tom stejném landu, na tom stejném regionu. Ale když máte tohleto disablenutý, tak oni se nebudou připojovat do vašich bitev. Když samozřejmě budete mít společného nepřítele. Siege view, to si tady zase budete zobrazovat to obléhání. Máte tady zase něco jako ten charge, když si můžete zrychlit to obléhání. Je to vlastně stormnete, ale za cenu hodně vysokých ztrát. Ale získáte to rychleji. Attach, můžeme to... Attachnout k nějaký provincii. Ne, k jednotce, sorry. Oni asi budou následovat tu jednotku. Vytvořit z toho jednu jednotku, novou jednotku, to můžete přeházet. To takhle zkusím třeba tak. Close. Teďka selektneme tyhle a attachneme je k Army of Scotland. Ne. Omylem kliknu na to. Attachneme je takhle. Tak. A teďka teda, když Army of Scotland se někam pohne, jo, tak se pohnou oni taky. Nice. To je, když už máte jako opravdu obrovský armády a nechcete si to tady takhle míchat. Tak detačneme, znova emergeneme, aby měli generála. A pak můžeme detačnout Marines. Což zatím teda ani nemáme. Nějaký mariňáky. Consolidate regiments. Jo, to je když máte ztráty, tak vlastně tady regiment má tisícovku lidí, klasicky. Když máte třeba pětistovku a pětistovku, tak tohle to udělá to, že to vytvoří jeden regiment znova s tisícovkou. Tadyhle vlastně redukujou nepokoje v té provincii, když je tam tahle armáda. Tenhle máme zase Forced March. Což se nás vlastně ještě dlouho týkat nebude, protože potřebujeme administrative technology na 15. Attack Natives, to se týká Ameriky, že zaútočíme na domorodce. Aby nám tam nespůsobilo nějaký problémy. Scorched Earth. To je vlastně, že budeme ničit úplně všechno, co je v naší cestě. Burn colony, zapálit kolonii. Tady v kolonii nejsme, takže... To se bude týkat spíš těch koloniálních válek, že jo. A enable autonomous rebel suppression. To je vlastně, že můžou samostatně supresovat, čili potlačovat ty rebely. A tady zase můžeme převzít kolonii ničí. Teďka je můžeme attachnout na ten transport a my vlastně za chvíli budeme válčit s Francií. Až se to tady teda ještě nějak to... Tak tohle zase manageneme, nemáme žádného admirála, nemáme na to power. U lodí to máte úplně stejný, no podobný docela. Zase povolit spojeneckým jednotkám, aby se mohli připojit do boje. Jo. Tadyhle naše námořnictvo může taky blokovat ostatní provincie.
tadyhle s maximálním developmentem 71. Zase rozdělit. Opustit blokádu. A tadyhle se detečnou poškozený ty lodě. Zase template. Jo, jasně. Během války opustí svoji misi a poplou do přístavu spojeneckýho. Zase attach. Vytvořit novou jednotku. Jo, obsolete ships, to jsou vlastně starší lodě. Když máte nějaký lepší technologie, tak si vytvoříte novou. A tyhle ty vlastně můžete opustit. Patrolování. A tady můžeme dát nějakou misi. A hlavně jim dát teda nějaký... Jo. Že budou agresivně blokovat. A nebo budou opatrný. A tadyhle máme Protect Trade. Budou chránit náš obchod. To je zatím jediná mise, co jsem tady viděl. Ale nejspíš se to rozšíří, když budeme třeba ve válce, že budou lovit nepřátelský lodě a tak. Ok, máme teda 6 těžkých lodí, 9 lehkých. 0 galejí. Sorry, galeon, ty vole, ne galejí. To je trochu něco jiného taky. Transport. A každá transportní loď může převážet jeden regiment. My jich tady máme 20, pokud to ukazuje správně. A máme 17 lodí, takže tady ještě nějaký týpky necháme. Co to je za view? Jo, já jsem si to zapomněl přepnout. Tak jo. Už bychom to mohli pustit. Nevím, jestli stihnu vůbec něco udělat do té války růží. O, heretici. No. Když je necháme být, tak nás bude nenávidět papež, bude nás nenávidět Francie, Burgundie a Británie. Británie. Což nám nevadí, protože to ještě sníží... influence. Na nás. Což je spíš dobře než špatně. Jo, mě nezajímá. A hele, Polsko. Počkej, co? Už jsem tam viděl Polsko. Nevím, jsem vlastně zmaten. Ne, stop. Jo, Portugalsko chce Royal Marriage. Proč ne? A Castile. Jo, taky. The Surrender of Maine. Aha. Jo, takhle ono se to stane, ať chci nebo ne. Jo. City of Tours. Jo, jasně, to je ta válka, no. Ale já teďka nevím, jestli když jim tu main nedám, tak jestli splním tu misi, že jo? Protože tady je přímo napsaný, že... Jak to bylo missions? Return main to France. Surrender of main event.
Ale já jim to nechci vrátit. Vím, že potom nebudu moct pokračovat to, že jo. Já to zkusím. Jo. Půjde s náma do války. Jo, a je válka. OK. Tak se nalodíme. A vylodíme se. Oni rovnou zautočili na main, tak jo. Když to chceš. Transportuje to, jo, měl by to transportovat snad. Tak. Vylodili jsme tady naši armádu, zaplujeme zpátky a dojedeme si pro ostatní, tak. Do prdele, 25 tisíc, ne! No, to je fajn. Tam se nestihneme vylodit. To jsem měl asi chvilku počkat, no. Můžeme rekrutovat tady něco? Můžeme. Ježíš Maria. Nech mi to ty magore. Kde ta armáda to jako kompletně zničili? To je fajn. A ježíš, já nemám žádný brachy. Shit. Tohle jsem si úplně neuvědomil. Tak ho začalo opravdu hezky, no. Orleans? Aha. Může tu mi někdo pomoct? Pomoc? They will not accept, proč? 20. Jo, oni mají rádi Francouze, ty svin. A mi nikdo nepomůže, jo? Tohle nebyl teda úplně ideální začátek. Jen se mi říká, že jim ten main stejně dám. Já kdybych nebyl idiot a chvíli bych počkal, tak... bych to možná i dal, kdybych spojil ty dvě armády. Takže teďka musím počkat na rekrutaci nové armády. Což bude chvíli trvat. No tak oni už mají 30 tisíc vojáků, to je vajzlu. Tadyhle negotiation. Offer. Ne, já nechci demandovat. Tadyhle jim nabídneme, že jim dáme teda to, no. Tadyhle jim dáme ten main. Jo, a oni se s tím teďka nespokojí, no, to je fajn. Co je, hovada? Jako vážně? No, Aragorn nám dal, což je proč?
Jsem úplně pochopil, proč nám zrovna Aragorn dal peníze, ale... Ne, já tady chci mít sebe, tak. Tohle se mi teda úplně nepovedlo. Nečekal, že hned na začátku mi tam jako hodí 30 000 armádu a žer. Já jsem teda měl taky dobacku, jo, přiznávám. Ale... Kdo je tady můj enemy? Orleans. Jo, oni se teďka zase rostou. Co je, proč nejste v jedné armádě, blbečci? Meč? Teďka budeme mít zase minus tenhle siege view. A vidíme tady, že to nikdo nebrání. Aha. Oh shit. Skoťáci na nás teďka vymýšlej cosi. Jo, a oni jdou do... jo, do Kalé. No nevím teda, jestli úplně porazíme, spíš ne. Na ně útočím s mými vojákama. O, nějakým zázrakem jsem vyhrál. Tak, pošleme si vojáky sem. A já jsem teda vás týznul na to, že objevíme Ameriku, ale zatím... se to asi nebude dít. Provence. Landry, jo. Teď si všichni na nás dělají claimy, protože jsem tady úplně podělal tu válku. Jo, Británie na nás tady blokovala s urážkou. O, a což. Budeme to tolerovat. Jo, oni teďka jdou do mě. Za 20 000 Tady zase klasicky, v podstatě, když máte větší armádu, tak jste mrtví. Nebo, tak, když máte větší armádu, tak vyhrajete, že jo? Když máte menší armádu, tak jste mrtví, jsem chtěl říct. No, a už jsem v mínusu. Tady je nějaký view té bitvy. Sakra. Snížit. Máme nižší morálku, máme teda generála, oni generála myslím, že nemají. Jo, mají generála. A dokonce to vyhrajou, i když mají, když měli mít vojáků, protože jim přišly posily. Jo, vyšší morálka. Prakticky, když vám padne morálka, tak je po vás, no. Hmm.
Okay. Teda jsem prohrál stoletou válku za 2 roky. No. Nevadí. A mám aspoň to? Mision? Mám to. Tak splnil jsem to i tak, no. Ale asi jsem nejdřív měl vybojovat tu armádu. For the Catholic... Ne, tu vyžiju tě, tak. Jo. Tak radši, my jsme to měli vyhrát, no. Teoreticky aspoň ze začátku jsme měli vyhrávat a... Teprve na konci nás měli vyrazit o tom tač. No. Jo, můžeme tady teda zvyšovat všechny ty možné věcičky těma našima powerama. No, aby jsme ukončili tu válku, tak můžeme něco demandovat. Čili něco požadovat. Budeme chtít třeba provincie. Chceme, aby se zbavili kórů. Opustili svoje subjekty, čili svoje vazaly. Tadyhle, že můžou uvolnit ten národ. Propustit ten národ. Zrušit dohody, zrušit třeba rivalry. Nebo zrušit aliance. A pak tady ještě, aby se třeba stali naším vazalem, nebo aby uznali prohru. A to sami musíme, nebo můžeme udělat my. Jak ale obtěžnost, vždyť jsem nedal vůbec nic jiného. Clear offer? Já jsem něco nabízel, no tak. Tisíc v negativu. Bordeaux. Jo, suggest. No tak. Bordeaux, Mexico. Okay. Tak. We have taken loan proč? Vy kreténi, proč jste vzali půjčku bez mýho svolení? Tak fajn. Skončili jsme teda bankraptem. Nemáme žádný prachy. Máme dokonce tadyhle půjčku, kterou si vzali bez mýho svolení, za což asi hodně lidí popravím. I když jsme byli teda v plusu. Zrušila se nám prestiž. Nemáme power. Za chvíli bude občanská válka. A prohráli jsme stoletou válku za 2 roky.
I see it as absolute win, no nevím jak vy, jo. A z mojí armády zbyly 3000 vojáků, protože tyhle ty tady instantně umřeli, když zůstali v kale. Nebo ne? Jo, tak oni je stihli zabít. No a... Ještě vám teda narychlo zkusím ukázat, jak se kolonizuje. I když to má skoro 2 hodiny už toto. To byl teda můj hlavní záměr, jo, kdybyste to nepochopili, vám ukázat kolonizaci. Jenomže... Jo, to je až tady, jo. Někde tady měl být quest to Amerika. Quest for the new world. Your national idea, já jsem taky píčus. To bylo. Je to toto? No to je jedno, buď to bude tady. A nebo se nám to postupně odemkne technologiema. Tady máme potom ještě instituce. Máme zatím feudalismus, potřebujeme technologii zvýšenou na renesanci. Pak máme kolonialismus. Printing press, to je knihtisk. Globální obchodování, manufaktury, osvícenství a industrializace. Postupně to jde takhle časem. Pak ještě, když si kliknete tady na to, třeba na Oxford, tady vidíte London, celou tu oblast. Tohle si kliknu na Oxford back. Tohle jsem teda úplně zapomněl, to se omlouvám, to je docela důležité. Jestli jsem to teda úplně nevysvětlil. Tak ještě k těm oblastem. Tady si můžete zvyšovat administrativu, diplomaci a military power. Tím zvyšujete vlastně... jo. Kolik je tady toho produkovaného, zvyšuje se tady trade. Tadyhle u administrativy se snižuje čas na rekrutaci vojáků, na výcvik vojáků. A tadyhle to zvyšuje garrison a obecně manpower váš. Tadyhle máme development, tady vidíte, co všechno to afektuje. Zase trade power, force limit. Kolik vojáků tam vlastně může být? Jo. A nebylo to zlepšený ani jednou zatím. Tadyhle jsou ty kóry a claimy. Kór je vlastně ten váš zabudovaný nárok už v tom. A claim je, že máte nějaký nárok. Třeba, že Oxford má nárok třeba, nevím, na Skotsko.
Tady máme, kolik z toho dostáváme na daních, tady je, že to není lootnutý. Devastace. Takovej novej marker tady. Myslím, že to bylo i v Crusader Kings 2, že jste měli vlastně míru toho zničení té země. I když tam to bylo asi zabudovaný v lootu, teďka si nejsem jistý, ale to je jedno. Produkce a total, kolik z toho dostáváte. Potom je tady unrest. Což je vlastně nepokoj. My tady máme šlechtický rebely. Zatím teda nemají žádnou sílu, ale můžou se tady zvednout. Autonomii můžeme zase snižovat a zvyšovat. Kulturu, tady vidíte, že máme anglickou. Religion Catholic, což je taky naše. A takhle, když naklikáte na to, tak můžete změnit tu kulturu, nebo to náboženství, plus když kliknete na tohle, tak dáte core, a kde mají jinou kulturu. Třeba tady můžeme změnit kulturu velšanskou za 37 diplomatického poweru a bude to trvat 50 měsíců. Pak tady máme rekrutace, nebo kliknu si třeba sem. Tady máme rekrutaci regimentů různých, můžeme je rekrutovat přímo tady. Budovat lodě, a nebo najímat ty žoldáky. Manpower té provincie samotný, supply limit, zase kolik může udržovat armády tady na tom. Sailors jsou ty námořníci. Trade power, jak je to silný prostě v obchodu, jakou to má hodnotu a jaký dobroty se tam prodávají. Goods teda nejsou jako dobroty, ale prostě zboží, že? Já to takhle překládám. A je tady iron, teda nejcennější. Siege, není to v siege. A nekonstruujou se tady žádný armády momentálně. Pak tady máme budovy, můžeme tady budovat. A tady momentálně ne. Ona se tady mění kultura, tak asi kvůli tomu. Jo, nemáme dostatečný development tady. Jo, possible number of buildings 0. Není dost vysoký development. Tady můžeme něco postavit. Respektive nemůžeme postavit nic ze začátku, protože nemáme nic vyzkoumaného a hlavně nemáme prachy. Potřebujeme tady třeba technologii diplomatickou na štětce, aby jsme mohli postavit aspoň marketplace, čili trh. Ze začátku fakt nemůžete dělat skoro nic, no. Jakože já mám takový zlozvyk, že si vybírám úplně ty první éry. Úplně ten první rok, co to začíná, abych mohl hrát co nejdýl. Měl jsem asi začínat později, abych vám mohl ukázat to, tu kolonizaci rovnou. Já to teda ještě zkusím. Tady teďka stopnu a hodím se někam, kde tu kolonizaci můžu vysvětlit. Tak jo, I'm back. Omlouvám se, že mi vůbec nedošlo, že tam bylo vlastně Exploration Ideas a tam je úplně první quest for the new world. Ale tak aspoň, že jsem to našel teď, nevadí. Takže vlastně si musíte dát National Idea a v... Jo. V Diplomatic by to tady někde mělo být, tohleto, nejspíš to poslední. Exploration Ideas a tam je quest for the new world. To vám odemkne, že si teďka můžete na svoje lodě dát explorera, čili průzkumníka, a na svoje armády si můžete dát conquistadora. Tak. Mám 21... Jo, to by se tam mohlo něco vejít, no. Atačnu je do transportu a pošlu je do Ameriky. Tady už nějaké kolonie jsou.
Protože už je rok 1618. Co je? Jo, jasně. Já tady sem. Pošlu je třeba sem. Oni teda můžou mít nějaký ztráty samozřejmě po té cestě. A tohle jenom tak rychle, abych vám to nějak nastínil. Tady vlastně máme tu kolonii. A vy klasicky, teď už jsme protestanti, musíte tady změnit. Jo. A teď budu úplně ignorovat všechno ostatní, krom tohle. A tohle to je naše. A vy sem vlastně můžete poslat kolonistů. Kliknete tady na to. A musíte mít tu zemi odhalenou, že jo? Pochopitelně. A kliknete tady a kliknete tady na send. Vidíme tady, že máme jednoho kolonistu. Jo, skvělý, už máme minus jedna stabilitu zase. Máme nepokoje, nemáme rivaly, co je? Se nám změnila vláda. Španělé teďka budou naši rivalové, i když předtím byli naši spojenci. Tak, tady jste mohli vidět na chvíli, že tam byl attrition, když byli na otevřeném oceánu. A tady teďka, jak jsem ho sem poslal, tak on ještě nějakou dobu sem popluje. Transportneme je a jo, do Massachusetts. Tadyhle kolonii mám. A tím pádem vlastně, když vy zaberete tu kolonii, nebo takhle pošlete toho kolonistu, tak by tam měla být vaše kultura a vaše náboženství. A to jednoduše uděláme tím, že sem pošleme armádu. A zabijeme tady všechny domorodce. A tady teďka můžu dát zaútočit na domorodce, protože tady ještě vidíme, že jsou velice agresivní a jak tvrdě budou bojovat. Takže všechny zabijeme. Revolta, co? No jo, tak snížíme daně, ty vole. Nechte mě bejt. Já chci jenom Ameriku. Tak, vítězství, pochopitelně, ještě aby ne, ty vole. Tak, zabili jsme tady teda všechny natives. A to máme i nějaký ztráty, co? No, ono je teďka docela pozdě, no, kolonizace. A máme tady vlastně dva způsoby, jak kolonizovat. Teďka, když máme jednoho kolonistu, tak to samozřejmě trvá strašně dlouho. Ale nemusíte se bát, že byste ho nějak ztratili, nebo že by tady musel být permanentně. On je tady prostě tak dlouho, dokud nevystaví tu kolonii. A potom ho můžete použít znova, že to třeba dáte sem. Ale je tady takový blbý, že vy vlastně toho kolonistu musíte furt spamovat, abyste měli nějaký významný jako území. Furt tady na vás budou útočit ty domorodci. A máte tady vlastně teda dva způsoby, jak to získat. Satake? Cože? Jo, my jsme v Japonsku. Máme tady nějakou... Tady bychom neměli mít kolonii, ne? Měli bychom mít kolonii někde tady v Malajzii, pokud se nepletu. Nebo taky ne. Evangelická, jo.
Jo, to bude ta, že jo. Evangelická unie protestantů, jasně. Tak přidáme se k ním. A vlastně bychom mohli kolonizovat i tady. V podstatě. Všude, kde to není prostě objevený, kde už není nějaký národ. Tady máme to, že jo, ten Fog of War. Nebo respektive tohle je to Terra Incognita. A abyste to odhalovali, tak nemůžete mít jenom klasickou armádu, pokud vím, ale musíte mít právě toho konkvistadora. A abyste odhalovali moře, tak musíte mít toho explorera. Právě proto se nemůžete pohnout dřív, než tam vlastně máte. Co já zkusím tohle? Jo. Nemůžu tam jít. A teďka, když si dám konkvistadora, tak tam můžu jít. Proto je to takhle jako loknutý, že dřív se tam dostat prostě nemůžete. Než vyzkoumáte vlastně ty konkvistadory a ty explorery. Takhle můžeme odhalovat tu zemi. A jo, co? Už jsem asi třikrát chtěl říct, že tady máte ty dva způsoby, teda. Buď to můžete takhle kolonizovat, spamovat toho kolonistu tady. Nejlépe, když jich máte teda víc. A nebo můžete vyhlásit válku tadyhle nějakýmu klanu, který už je tady zabydlený. Nebo kmenu. Oni mají Scotland jako allies, to si dělá na šprdel. Většinou tady máme imperiální casus belli. Že prostě zvyšujeme svoje imperium. Odhalte je už. Tak. Ty seš mrtvej. Co? Ježíš Maria, já jsem, ty vole, já jsem debil. Za to se omlouvám. To jsou naši spojenci, ne jejich. Protože mě to tady furt mate, že je to v obráceně. Tady jsou nepřátelský spojenci a tady jsou naši spojenci. No to, že jo, ve všech hrách je to v obráceně. Že pod váma to ukazuje vaše spojence. Ne, nepřátelský. Už jsem úplně mimo z toho. A tady jsou teda jejich vojáci a moji vojáci. Vůbec nechápu, proč je to takhle svičnutý. Furt mě to mate. Dáme no casus belli. A prostě je zničíme. Normálně bychom tam měli vidět Imperial. Lol, oni budou poražený. Tisícovkou těch. To jsou blbci, ty vole. 3 000 domorodců, co mělo bránit Connecticut a místo toho utekli. Tak bylo poražených prostě random nativama tady. Že oni jsou tady úplně všude, tady vidíte, že jich třeba 1500. Tady jich 500. A všude jsou s různým stupněm agresivnosti, tady jsou velice agresivní. Takže když se jich nezbavíte, tak vám třeba budou útočit na kolonie. Jo, jasně. Tak, máme Connecticut. Můžeme jim tady teda sue for peace a my chceme tu kolonii, dej to sem, nebo chcípneš. Tak. A teďka sem pošleme, můžeme nejdřív poslat našeho toho fanatika, aby je tady sfanatizoval na naši víru. Massachusetts Company.
100 populace v Massachusetts, local settler increase. Nepomuk. Population nebo settlery, to je to samý, ne? Jo, takhle. Whatever. Proč nějaký Nepomuk? Jo, takhle, jakože to expandneme, no, tak to jo, to jo. Nice, tak jsme to rovnou expandnuli. A potom tady máte ještě Peugeoty. Peugeot people. Nevím, jestli se tak vyslovuje nebo ne, ale je mi to jedno. Ale tohle je prostě druh těch nativců, těch domorodců. Jeden z mnoha. A vždycky tady máte nějaké možnosti, co s nima dělat. A je prakticky vždycky všechny zabiju. Protože mi tam potom jenom dělají bordel. A z nějakého důvodu, když je necháte žít, tak tam máte increase v settlerech. No, nevím. Asi jako, že se tam budou zabydlovat i oni, což teda já nechci, no. Já chci samozřejmě čistou zemi. Tak. A teďka teda tohle je ta... No, nevím. Nevím, jestli je to delší, upřímně, protože jak vidíte, tak Massachusetts ještě není zabydlený a já jsem během toho ještě dobil ten Connecticut. A prakticky tady teďka musíte... dát ten váš religion, že jo? To vaše náboženství. Potom změnit kulturu na tu vaší. A potom udělat core. A nebo v jakýmkoliv prostě pořadí chcete, můžete z toho nejdřív udělat core a potom tam začít dělat. Já se to většinou snažím aspoň trochu stabilizovat, než to udělám core. Každý má prostě svůj přístup. Už mám stabilitu minus 3, to je fajn. A tohle je teda všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Ještě... jo. Trader. A tady teďka není nikde teda inkognita, můžu je poslat sem, ale tady prostě vůbec nic není, takže tam asi spíš chcípnou akorát. A hele, Peugeot separatisti. A jsou až tady. Aha, oni na mě rovnou zautočili, sebevrazy, dobrý jo. OK, tak tohle by bylo asi všechno. Jenom takovej quick preview kolonizace. A doufám, že jsem tady ukázal toho, co nejvíc teda snažil jsem se, i když jsem teda tu válku absolutně projel, jo. To nebyl teda můj záměr. Můj záměr nebyl ani mít válku, ale whatever. Prostě když to takhle rašujete, tak se to stává, no. V těchto hrách se opravdu nevyplatí rašovat. Musíte dobře plánovat a vědět, co děláte. Což já jsem samozřejmě nevěděl, když jsem Británii zvolil poprvé, jo. Abych to tady předvedl na tom. Ale udělal jsem to, co jsem chtěl. Předvedl jsem vám, jak to tady funguje. Vysvětlil jsem snad úplně všechno. Tady vidíme, že nám to dává hodně velký mínusy do všeho. Což je teda fajn. Oh no! Oni už zase útočej. Jo, já jsem tady zapomněl vyvraždit. No, tak ještě uděláme tohle. Zabít všechno. Tak. A teď nemůžete říct, že jsem krutej, že jo? Protože oni zaútočili první. Tak. Uh,
A vzhledem k tomu, že už tady kolonizují úplně všichni, tak tady za chvíli bude asi nějaká válka. Hezký. Hlavně Španělé teda, no. Něco jsem ztratil, ale nevím co. Jo takhle, já tady ztrácím to. A svoje lodišky. Jak vidíte, tak tohle se úplně nevyplatilo teda, ale... Ne, přestaň, ale... Oni už tady mají 4% třeba. Já ztratím celou flotilu. Jo? Ztratil jsem úplně všechny. No, to se taky může stát. Tak teda jako objevování toho prázdného prostoru, i když jsem tam ani nedoplul, teda se velice vyplatilo. A je fakt lepší si ty lodě dát někam do přístavu, no, abyste... Hlavně je nesmíte mít na otevřeném moři, protože tady vám prostě začnou ztroskotávat. Pochopitelně to potřebujete proplout, že jo? I během toho proplutí můžete někoho ztratit. Ale je lepší je prostě nemít tady na tom otevřeném moři, třeba že bych je měl tady. Ale potřebujete je mít i tady v tom primitivním přístavu prostě, jo. Je to úplně jedno. Ale hlavně prostě, aby nebyli na tom moři. A tohle teda už bude fakt všechno. Doufám, že se vám ten tutoriál líbil, že jsem vám v něčem pomohl. Oni si zase vzali loan. Koho mám zase zabít, aby to přestali dělat? Kreténi. Přestaňte si brát půjčky bez mýho svolení. Kdo to dělá? Nemám nějakého toho. Nemám advisora. Ach jo. No. Každopádně, kdybych na něco zapomněl, tak mi to třeba napište do komentářů. Doufám, že jsem teda nezapomněl na nic. Že jsem to tady komplexně projel. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like. Jestli ne, tak dejte dislike. Jestli jsem tady něco zapomněl, nebo jsem něco zkomolil, jako vždy. Teďka se omlouvám, že jsem to projel trochu rychle, protože si lidi stěžovali, že to dělám moc pomalu. Že mluvím moc pomalu, takže tady... jak tam 9:05, abych mluvil rychlejš. A už se fakt potřebuju něčeho napít. Takže tohle bude konec. A příště zase u nějakého tutoriálu, třeba za 2 měsíce, nebo když se do toho dokopu. Uvidím, teďka internet funguje dobře. I když nám teda teďka dvakrát spadnul, ale... To není vina poskytovatele, ale spíš Cetinu. Nebo respektive nějakého Magora, který, já nevím, někdo asi dojel do Deslamu. Ale mělo by to vycházet víc. Teďka mám teda samozřejmě ještě školu, že jo, takže... to plánování, kdy to natáčet, je trochu těžší, ale... To je jedno. Takže příště. Zdar.